Halo? Ahoj, Víte, tady Eddie. Eddie, čau, ahoj. Potřebuju, abys hned naklusal k Joeovi. No jasně, co se děje. Nemůžu ti to říct po telefonu. Fajn, za chvíli jsem tam. Následujeme pachatele nehody. Rozumím.
Šel jsem na ně s baseballkou a vypadali, že z toho budou posraný hrůzou. Zdravím, chlapi. Hej, dobrý ráno, vy to. Marty, co tady děláš? Joe říkal, že potřebujete pomoct a že mi to tak šlo, tak říkal, že mě vezme zase sebou. A na co přesně, že tě vezme sebou? Čekají na tebe. Jo, no, hele, promluvíme si pak. Jo, Vito je borec. Zdravím, pane Falcone. Ahoj, Vito, sedej. Nazdar, chlapi. Tak co se děje? Slyšel jsem, jak si nás zbavil Luky, dobrá práce. Díky tobě máme důkaz, že za útokem na naše chlapy stál Clemente. Do té doby jsme proti němu nemohli zakročit. Podřízl si vlastní krk. Unesl a mučil naše chlapy, a to znamená válku. Teď můžeme udělat cokoliv a já to dokážu před komisí obhájit. Alberto to ví, takže bude jednat rychle a zkusí na nás udeřit jako první. Takže zlikvidujeme Clementeho. Přesně tak. Clemente si na dnešek svolal velkou schůzi v hotelu Empire Arms. Tohle je naše nejlepší šance, jak se ho zbavit i s jeho elitou. No jasně, jo. Prostě tam nakráčíme, pozabíme pár desítek ozbrojených chlapků za denního světla v nejlepším hotelu ve městě. Říkám to správně? Neboj se, mám plán. Kurva, čau, dej tu věc pryč. Eddie, neboj se, je to bezpečný. Musel bych zmáčknout tohle. Ceně, dej to hned pryč. Ale no jo. Jseš strašnej posera. Fajn, fajn, takže tam nakráčíme a vyhodíme do luftu nejlepší hotel ve městě. Není to trochu přehnaný? Neboj se, není to tak silný. Nezničí to celý barák, ale všichni v místnosti, kde to bouchne, rozhoděj rukama a nohama hodně daleko. A jak to chceš odpálit? Vezmem si plošinu na mítí oken. Skoro se budem moc koukat, jak to bouchne. Od kdy seš ty ten chytrej? Fajn, chlapi, spolehám na vás. Pokud to všechno vyjde, budu pro vás něco mít. Až bude hotovo, zavolejte Edimu. Jo, a pro dnešek jsem bar zavřel, jen pro případ, že by si Alberto něco zkusil. Tak, hodně štěstí, chlapi. Hej, co ten kluk na chodbě? Myslíš Martyho? No, nepatří do organizace, tak musel počkat venku. Já myslel, proč tady vůbec je? A co myslíš? Jde s náma, protože potřebujeme únikovýho řidiče a někoho, kdo nám bude krejt záda. Co proti němu vůbec máš? Znám ho pomalu od kojence a s těma masňákama mi zachránil keják. Jo, ale tentokrát nepůjdeme proti bandě ožralých otrapů. Chystáme se zlikvidovat nejmocnější rodinu ve městě a ty sebou bereš malýho kluka? A jak starý jsi byl ty, když si tohle začal dělat? Mluvíš jako nějaký starý dědek. Hele, Vito, bude čekat v autě venku a odveze nás pryč. To je všechno. Ani nebude vědět, co tam budeme dělat. Je to moc dobrý řidič a přesně takovýho dneska potřebujem. Jo, jo, dobře, Joe, jak chceš. Ale říkám ti ještě jednou, je to dost blbej nápad. Hej, Joe, tak co je to za práci? Taková, o který nemusíš nic vědět, kapíš to? No jo, jasně, ale kdyby bylo potřeba, bouchačku mám u sebe. No jasně, zpomal, frajere, jasný? Nebudeš ji potřebovat a teď jdem. Vezmem si moukár. Dobře, budu řídit. Hlavně po cestě do ničeho nevraž. Tímhle autem budem ujíždět pryč. Navíc bych řekl, že výbušniny a havárky v autě není dobrý míchat dohromady. Výbušniny?
Jo, budem dělat malý ohňostroj. A teď zapomeň, že jsi to slyšel. Pojedeme do hotelu Empire Arms. Zaparkuj v podzemní garáži, půjdem zadním vchodem. No tak, řekněte mi to. Co se bude dít v tom hotelu, co? Chceš o tom snad napsat knížku? Už jsem ti řekl všecko, co potřebuješ vědět. Dělej, já jsem jen zvědavej, víš? Děláte s tím takový tajnosti. Marty, tyhle tajnosti jsou důležitý. Čím míň toho víš, tím líp na tom seš. A jestli se budeš furt blbě ptát, tak si příště najdu nějakýho jinýho řidiče. Jasně, už se nebudu na nic ptát. Hotel vyhodíte do luftu, co? Marty! Promiň, držím hubu. Copak si nevíš? Ještě slovo. Jasně, promiň, ani slovo. Přísahám. Jseš na červený světla alergický, nebo co? Fajn, tady je hotel. Vjezd do garáže na druhé straně. Zaparkuj tamhle. A hele, necháme všechny bouchačky v autě. Fakt by bylo blbý, kdyby nás Clementeho gorily prohledali a něco... Fajn, Vito a já půjdeme dovnitř a uděláme, co je třeba. Ty na nás počkáš tady. Až uslyšíš velký bum, nastartuješ káru, protože budeme potřebovat vypadnout rychle. A tu bouchačku nebudeš potřebovat, jedině, že by nás někdo sledoval, ale to se nestane. Jo, jasně, chápu, Joe. Clemente si pronajel celý 18. patro, 5. od zhora. Je tam pár apartmá a konferenčních sálů. A hlídači. Tak jak se tam nahoru dostaneme? Vezmem to přes prádelnu. Co je, chci si přemáchat trenky? Blbče, schůze ještě nezačala. Seberem nějaký hadry hotelových uklízečů a pak půjdem nahoru trochu uklidit. Vážně, kde jsi zrovna ty sebral mozek? Vyliš mi, vevnitř by na nás měl čekat jeden chlápek i s těma uniformama, pojď. A neměli bysme nadělat randál. Dokud tam Clemente nebude, tak nedělej žádný blbosti. Neměl bych ti to připomínat já. Zůstaň tady. Vždycky jen zasranej hlídač. Ale do prdele je to zavřený. Ten blbec nám to měl nechat otevřený. Teď budeme muset počkat, až se ten kreten objeví, kurva. Dostanem se dovnitř někudy jinudy? Můžeš to zkusit, ale já si tady chvíli počkám. Jen pro případ, že se ten blbec objeví. Zasranej lenoch.
Tak pojď ty, blbče! Kde kurva je? Já toho chlapa zabiju. Víte tím Lao? Jo. No tak kde on? On jde na kouřovej pauza. Ještě minutku a přišel bys pozdě na svůj vlastní zasranej pohřeb. Omlouvám se. To stačí, teď zmiz. Vidíš, mám to všechno pod kontrolou. Pojď, půjdem si pro uniformy. Vito, ještě něco. Nasaď si tohle. To si děláš prdel? Nikdo nás tak nepozná, tak si to přilep. Skvělý. Hej, vy dva. Pojďte se. Máte v uších nasráno. Povídám, pojďte sem. Ukliďte to, jasný. Ještě někdo uklouzne a rozbije si hubu. Tak jde, pohyb. Vy dva tam, nahoře na vás čeká nějaká práce. Tak sebou pohněte. Hej, Richie, pojď s náma. Byl Henry. Jo. Tak pojď, musíme nahoru, než se vrátí. Henryho jsem dlouho neviděl. Vůbec se nezměnil. To ne, doufám, že se nevrátí, dokud to neuděláme. Henry je fajn, i když maká pro toho blba Clementeho. Ale co když se vrátí? Radši na to ani nemysli. S tím kartáčkem pod nosem si připadám jak idiot. Jo, a co když narazíme na někoho, koho známe? Takhle nás nepozná. To kurva doufám. No na čase, kde jste se flákali? Někdo něco rozlil v konferenčním sále. Všichni kouřej. Kdyby byla zhulení rakovina, nemysleli by se... Nebudete se ptát, co to mejete, ani jak se to tam dostalo, prostě to umejete. Za chvíli začne velká schůze a šéf nebude mít radost, pokud to tam nebude pěkně čistěnky. Jestli víte, co je pro vás dobrý, tak to bleskem uklidíte a pak kurva rychle vypadnete. Hej, nemáš oheň? Jasně. Tihle dva jdou uklidit ten bordel. Bordel? Jo, ten bordel. Tak jo, pojďte vy dva. Jeden z chlapů, co tu byl, tak zakopnul a spadl. Chudák praštil hlavou přímo do podlahy. Asi pětkrát nebo šestkrát. Takže teď je to celý zasviněný od krve a za chvíli nám má začít schůze. Tak ty sračky rychle uklidíte, mrskněte sebou. Šuráci skurvený. Hele, klídek, jo, už tě dlouho otravovat nebudou. Jo, pojď mi píchnout.
kurva. Žlutá, modrá, plus k plusu, červená a dohromady. Mínusu, zakra modrá. Výborně, fajn. Ta obtížná část je skoro za náma. Kousek si vynechal, blbče. Aha, tak už jste hotový. Tak se seberte a zmizte. Kde jste to sehnal? To je úžasný. A podobně na to. No, já mám kouzelnou minci. Splní vám jedno přání. Co? Chápete? Hej, klidec. S tebou se nevím. To je Clemente. Žumíš mi přímo do kvítu a tak se mě na ovadě. Ti nemám odpovídat. Sakra, není jsem zvyklý na takovou námahu. Proč tady kurva je tolik zasraných schodů? Mám tě snad odníst? Vito, počkej, na něco jsem zapomněl. Na, tohle je pro tebe. Jen pro případ, že by se něco podělalo. To je kousek, co? 1911 s upraveným zásobníkem. Vleze se do něj 23 nábojů, výborná bouchačka. Ne, aby si ztratil. Na světě existují jen tyhle dva kousky. Díky. To nic, musíme se dostat k tvý umývací plošině, pojď. Oba dva, to byla kurva krása. Na co to šumíš? Hele, sklidni se, to nebo ti krátadnu to šmá. Klemente ho, chlapi. Tak je vím. No, tohle je jako ústřice. Počkej, koukej na to. Hej, co tady kurva děláš? Vypadni! Do prdě! Kurva, líp to neumíš? To seš pěkně prdě! Píkni mi trochu! Tohle tě naučili v armádě? Tak hurá na ně! Jsem nejlepší.
dávej si bacha, může jich být víc. Tohle tě naučili v armádě? Kurva, líco, neumíš? Tak to seš pěkně v prdeli. Jdeme, Vito. Bude z tebe mrtvola, hajzle. Nás nikdo neslyšel. Ale hovno, takovýhle baráky mají odlučněný okna. A jsme tak vysoko, že to nemohl slyšet ani nikdo na ulici. Pojď, musíme najít tu umývací plošinu. Co tady vy dva sakra děláte? Ještě jsem dnes... A to prdele. Pane bože, tak jo, jo, nestřílejte, udělám, co řeknete. Fajn, dej ruce za záda, neublížíme ti. Tady máš kobercovku, spoutej ho. Můžeš být rád, že máš takový štěstí, ostatní jsme museli postřílet. Fajn, poles, čeká nás práce. Hele, kolik toho drátu máš? Dost. Kolik je dost? Dosáhne to až na střechu? Jasně, že ne. Vyjedeme jedno nebo dvě patra a spustíme to. Už jsem myslel, že začínáš být chytrej. Cože? Tohle je šílený, co když nás to sundá taky? Ale hovno, ani to neucítíme. To doufám, jestli z tohohle krámu spadneme, tak zdechneme dřív, než dopadneme na zem. Tohle je to správný patro. Vy to popadni stěrku a začníme jít v okna, ať to nevypadá podezřele. Já musím připojit dráty. Vyvez nás kus nahoru. Odplata je svinstvo. Jo, jako hodinky. Tak jdem na to. Ty kreténi ani ne. Co to sakra bylo? Já nevím. Prostě to bouchlo. Sotva to ucítíme, co? Ale no jo, pojedeme se tam podívat. Já fakt nevím, proč tě kurva poslouchám. Někdy seš jak retardovaný. Ah, co to? Dobrdele. Bože, málem jsem si nachcel na
to je ale zasranej bordel. To bylo jak skurvený sakřesej, co to kurva? Ten má štěstí, hajzl. Vy hajzlové! Kurva, nesmí nám utít, zamluvit to! Hej, nadělali jsme pořádný bordel. Jo, ale ne dost velký pohyb. Asi mu naředili Martíny. Jdu na to. Bacha, za tou skleněnou zdí. Jdu na to. Hej, nadělali jsme pořádný bordel. Jo, ale ne dost velký pohyb. Naředili Martíny. No, tak se kurva ukáž. Na tu skleněnou zdí. Kurva, lidko, nesundej klapa se samopal. Jdu na to. Au, ten si zrám tě trefil, hajzo. Tohle tě naučili zahradě. Tak hurá na ně. Chlastu a ten debil. Jestli tě uvidím s flaškou v ruce, tak tě zastřílím se. Dřív nebo později tě dostanu. Líp to neumíš? Kurva! A poprvé, tudy vy to, tam neprolezeš! Zkuste se trošku asistit. A já jsem si kurva myslel, že prší. Debile, cestu vodu neuvidím ani hovno. Pro hrobaře.
kurva, jdou sem další. Tak pojďte, debilové, čekám na vás. Tři, dva. Co se to tady děje? Vypadněte, paní, proti vám nic nemáme. Příště si vem větší bombu, jo? Jak jsem mohl kurva vědět, že si Clemente zrovna odskočí na hajzl? Neodskočil by si, kdyby ta bomba nebouchla dřív. Neboj se, dostanem ho. Další. Na koze, na uchozu! Cílíš, můž jako je seděl. Pakuje z tebe mrtvola, hajzle! Sundej toho hajzla na uchozu! Pakuje z tebe mrtvola, hajzle! Ty vůbec neumíš cílet! Nahoře. To si ti další. Nahoře, nahoře. To si ti další. Nahoře, nahoře. Další práce pro hrobaře. Nahoře. Kdo je tady drsňák, Skeleto? Nic sebou! Pohni sebou, musíme pomoct Martimu. Bacha na hoze. Pichni mi trochu. Nahoře na uchozu! Tak vylečo svý díry, ty zasraná kryso! Sundej toho hajzla na uchozu! Tebe bych nechtěl nasrat! Bacha na hoze! Vito, pohni sebou, musíme pomoct Martinu! Dělám dojem sám na sebe! Další. Nahoře na uchozu!
nahoře. Kurva, když to neumí, to se pěkně umí. Dostanu tě! No tak Marty je tam úplně sám. Píchni mi trochu. Sunej toho hajzla na úchozu. Budeš tak odmítla, hajzle. Cílíš už jako je sebe. Ty další. Sudej toho hajzla na ochozu. Je z tebe mrtvá, hajzle. Vy to pohni sebou. Musíme pomoct Martimu. Tu na pod. Učíš, mus jako je sedě. A kurva! Tebe bych nechtěl nasrat. Tak hurá na ně! Joey, musíme zmizet, pojď, teď už mu nepomůžeš. Klemente nám zdrhne. Jede, já mu zbrna se. Myslíte, že už to skončilo? Chyba, debilové. Fajn, mají dvě kary. Jestli se rozdělej, sleduj auto s Klementem, ne to druhý. Hele, já umím řídit, ty si raději připrav. O to se nestarej, jen jeď za Klementem, je v té černý limuzíně. Hele, Joe, já mám oči, vole. A jeden na tady. Dobrá práce. Klemente je další. Šlapni na poli. Já se snažím, Joe. Rychlejc! Dostaň náš blíž! Dělej si to, Kavito! Musíme se ujistit. Tohle je za Martyho. A teď je po něm. Pojďme ke mně domů.
Hele, zajdem na pivo? Dej mi Eddieho číslo, zavolám. Co? Tady Joe. Hotovo. Všechno šlo hladce? Ne, nešlo. Proč? Marty je mrtvej. Cože? Dostali Martyho, museli jsme ho tam nechat. Jasně, a co Clemente? Hotovo. Výborně, hele, z toho kluka si nic nedělej, to je malá cena. Co? Cože malá cena? Kurva, do prdele, mluvíme tady o mým kamarádovi. Joe, sklidni se. Si to na mě. Byl to tvůj nápad a nikdo toho kluka nenutil jít. Milí to, ale takové věci se stávají. Stav se zítra do Falcona pro peníze. Ale no jo. Ale hovno je ti líto. Fajn, fajn, uklidni se, jo, klídek. Mně je to taky líto víc, než si myslíš. Věděl jsi, jaký je to riziko. Ty taky? Hej, byla to nebezpečná práce. Vzal ho, zemřel. Myslíš, že ve válce to bylo jiný? Eddie toho kluka neznal, tak na něho nebuď nasraný. Jdi domů. Jo. Dej mi minutku, já se převlíknu. Je mi to líto, kluku. Strašně moc líto.